Takže já vás všechny srdečně zdravím u mého dnešního dalšího videa a dneska tohle video jsem se rozhodla natočit hrozně z minuty na minutu, lépe řečeno ze sekundy na sekundu a zkrátka jednoduše nevím, co mám od toho očekávat, jdu do toho docela po hlavě, aniž bych si to rozmyslela jako ostatní videa. Takže já jsem teda zvědavá, jak to dopadne, každopádně tady budu okecávat a vrhnu se rovnou. Už jsem dneska docela brůzdila po YouTube a koukala na holky, které natáčí starosti, bylo tak samozřejmě převážně, byly videa o velkých nakupovačkách, že si koupili strašně moc starkovinu a tak dále. Já upřímně nejsem na ty nakupovačky stavěná. Nemám to moc ráda, jsem spíš takový ten typ člověka, který spíš ty starkoviny spíš šetří, nerad to utrácí, protože mám vždycky dobrý pocit, že mám těch starkovinů hodně. Ale jakož jsem jako usoudila, že těch starkovin mám docela dost, sice jich nemám přes 20 tisíc, mám pouhých, jak můžete vidět, 12 tisíc, ale i tak je to docela dost. A tak jsem se rozhodla, že si zkusím udělat jako radost a něco si koupit, ale tu nakupovačku jsem viděla i ve formě kolo štěstí, kdy si ty holky dali do toho kola štěstí různý ty věci a prostě rozhodli se nechat tu nakupovačku nebo ten den na tom kolu štěstí. A mi to přišla jako hrozně jako superová věc, že vlastně mi to vlastně pomůže si vybrat, co si koupím, myslím, nějaký vlasy, koně nebo nějaké oblečení nebo třeba mazlíčka. A tak jsem se prostě rozhodla, že to zkusím natočit a bude u toho můj přítel. Ano, můj přítel hraje Star Stable, není jediný kluk, co to hraje a ještě bych chtěla podotknout, že to nehraje sám od sebe, hraje to kvůli mně a začalo to bavit, takže si myslím, že nemusíte mít nějaké jako divné otázky nebo být nějaký překvapený z toho, že kluk hraje Star Stable, myslím si, že už je to normální věc. No a jak říkám, doufám, že vás to bude bavit a nevím, co mám od toho očekávat. Docela se těším, bude to docela sranda, ale mám z toho stále deprese na jednu stranu, jako si říkám, sakra ben, jak to asi dopadne. Samozřejmě, jak můžete vidět, tak mám snowbojáka, já mu říkám snowboják, snowboy, tak vlastně už nám zbývá kousíček do 15, tak už budu mít všechny koníky vytrénovaný, teda pokud mi kolo štěstí nevylosuje, koupím nového koníka. Já jenom mrknu, přítel tady ještě není, každopádně, no, on tady vlastně je už, prdlačku, tady nenaskočil, že by tady byl, dobře no. No, každopádně, jsem se teda jako rozhodla, že při to vždycky třeba, když mi to vylosuje třeba ty vlasy nebo tak, tak on mi pomůže právě ty vlasy vybrat a uvidím, jestli s ním budu moct u toho volat. Myslím, že by to bylo fajn, ale jakož nahrávám zvuk přes telefon, tak si myslím, že to asi bude trošku obtížný, ale šlo to i u minulého videa, tak já doufám, že to bude i u dnešního videa. Ale bylo to divný před ním takhle mluvit, nejsem na to úplně zvyklá, bylo to divný už i před tou kamarádkou vlastně, s kterou jsem natáčela předchozí video a je to takový nezvyk, no. Tak uvidíme. On tady postoje má takového giganta oproti mě, teda. Ty bláho, to je taky gigantický, no takhle to je i v reálu. On tady není tak gigantický, ale on je takový vysoký a taková malinká, takže si myslím, že to bude takový problém. Takže přítel už je přítomen. Tady si vzal taky Oldíka, že? Takže máme tady Oldíka a rozhodl se taktéž jít do kola štěstí, takže v tom to bude stejně psychicky blbý určitě jako já, mám z toho deprese stejně jako on určitě. No, každou, smí se. dobrý, no tak jdeme teda to zkusit vytočit, já mám z toho úplně depky, protože se bojím, co mi z toho padne, protože nevím, prostě mám deprese, no. Takže jdeme vytočit. Takže já první, jo. Dobře. Teď se mi to rozostřilo a nevím proč. Ne, já nechcu. Výborně, takže mě padlo oblečení. Takže já si budu muset koupit oblečení, ale předtím, než si ho budu muset koupit, budu muset ještě vylosovat, co a jak. Jo. Teď ty. Ano. Ješ?
Výborně. Co ti padlo? Vlasy. Takže dokola štěstí jsem přidala teďka, jestli na koně nebo na postavu. A já doufám, že padne postava. Protože na koně jsem kupovala teďka hodně věcí. Ne! Takže na koně. Ano, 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 ano. Bezva. Tak tady mám rozdělený teda ty věci a jdeme znova na roztočení. Ježišmarja, ať nepadne úzdečka, tak mám taky 3 tuny. Chcete se, že padne úzdečka. A jsou tady bandážky, super! Tady jedný ve stývku a tady spadnu do stromu a zabiju se. Mhm. Říkal jsi něco? Takže říkáš první hnědý krátky. Jo, ty vypadají docela dobře. Ty oranžový to nevím, ty jsou takový divný. Blondětý to nevím. Růžový to taky nevím. Ty vypadají hrozně. Nebo ty modrý, či nebo ty bílý, ty taky nevypadají zle. To asi všechno z těch krátkých. A dready ne, to je... I když tam ty dlouhý, tak ty jakože krátký dlouhý. Ty by taky nemusí vypadat zle, já nevím teda, jak vypadají. Ne, tak ty nekupuj, to je nechuť. Nejlepší vypadají ty hnědý. Že já si taky myslím. No tak si myslím, že ty hnědý si myslím, protože tady jiný nejsou. Hnědý ty, co vypadají ty tmavší, takový ty se nevypadají jako oranžový. Takže ty jakoby... Ty první. Takže jdeme do Global Shopu, no a musíš mi se podívat na bandážky, lásko. A ne, co to, ježišmarja, ne? Dekorace. Ano. Tak na vybrané bandážky, tyto černé, takže teď jsem se ztratila v tom obchodě, výborně, Kájo. Takže musím se zpět jen, tu jsou, takže jdeme koupit. Výborně, takže máme nové bandážky. Tak jo, jdeme začít znova. Tak já teda roztočím. A se zase bojím, co mi se padne. Ježišmarja. Jujka, nebudu nic vytrácet. Mně padl Lifetime Shop, takže si budu muset vybrat se z Lifetime Shopu. Bez zamyslet, mě se totiž nelíbí moc, takže to bude docela složitý. Sakra. Takže lásunko, je to teďka na tobě. Co ti padlo? Pověz mi to. Kůň, ajaj, tak to bude. Jo, protože jakož víme teda, kterýho koníka, tak on si ho nemusí losovat, což je pozitivum, protože já bych se musela losovat, nebo tě mám těch koníků jako v plánu. Ježiši Kriste. Jsem se zabila. Každopádně... jelikož teda koníka víme, tak jdeme pro Šira, protože chce Šira. Takže se hlasovat nemusí, u mě by to bylo horší, no. Kde ten Šir je, sakra. Kam jsi jel? Vlady. Víš to, že Vlad Vladejl není Šir? Počkej. Není tam. Počkej, tak... Jo, já si... Tady je vlastně Iriško. Dobře, takže jdeme pro Tinkera neboli Iriškova, akorát, že jsme zjistili, že si spletl Šira s Irišákem. Ne, já ani nevěděl, jak Šir vypadá. Takže jdeme pro... A jdeme pro něj. Juj, takže je pan Kámen. Jo, to je krásná, já mám hrozně krásný, dobře, Ghost Prince. Duchový princ nebo dušní princ? Ale je jako krásný, no, já si jasně nenavyknu, protože mám Amber Queen, ale je pěkný, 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 sluší ti. A to je další člověče, koukám. Já to si za tě srandu. A tak jo, okay, do toho Lifetimeu. Tak jo, já bych potřebovala spíš nějaký vršek, ale...
Asi si to nechám vylosovat, protože já nevím. Fakt nevím, protože... To losování je blbá věc. Jo, je to blbá věc, ale budu si muset vylosovat, protože já nevím. Tak jsem to sem šoupla. Tak uvidím, jak jsem to vybere, doufám, že na nic takového, co je náročný. Ale nevím, jako mi to asi jedno, co to vybere. Kalhoty. Výborně. Takže se jdeme mrknout rovnou na kalhoty. Ježišmarja, si já jsem ty krtěl si normálně. Ne, jako já nevím. Lasu, no já nevím. Mně to si kalhoty prostě nelíbí moc. Jako tady to nejsou špatný. Teď už ti nic jiného nezbývá. To jsem růžový a ty bílý, no ty bílý by šla lepší za ty černý, no. Tak si možná... Si vezmu tady ty, no. Tak asi nejhezčí jsou ty mlacty, nebo ty hnědý. Jako reálně hada rudy na tom hluše se tě nebo já. Ty. Já už mám ve stají koně. Asi si vezmu ty hnědý, tak ty barvu tuhle mám, vezmu si ty hnědý. Tak do třetice všeho dobrého, už jsme vynechali Lifetime Shop, takže jsem na tom depresivně, protože už mám jistotu, že mi nepadne něco zdarma. Juj! A padl mi nejspíš mazlíček! Mám vybírat mazlíčka! Tak já se budu točit. Vlastně deprese. Tak já chci točit. Nechci točit, ale... Tak co? Tak jdeme na trh. Takže můžeme spod svých. Takže jedem pro dalšího koníka, protože si pan decentně neuvědomil, že můžeme vzat koně, tak jedem znova. Točíme. Jo, takže vybíráš ty. A co ti padlo? No, výběrka já. Aha. To se mi hodně pomlásu, no tak to máš jasného poníka. Já se rozhodla pro toto černého. Takže musím vybrat jméno. A jako já mám snowboje, tak ty budeš mít, počkej, se podívám na ty jména. Počkej, ty budeš mít, já mám snowboje, tak ty budeš mít... Iceboje. Ne, ty nebudeš, ty budeš mít toho, Dragon Boje, přesně tak. Ne, budeš tam mít taky boj, to tam budeš mít taky, budeš mít poloviční dvojčata. Takže druhý jméno bude boj. Ale, nevím jaký to, no. Jej, happy and smile, jelikož já mám snowboje, tak tohle to bude hot boy. No, já se toho bojím, jakože mě je upřímně asi jedno, ale doufám, že to nebude nic, co je předraženýho. Ne, ty vole, no dobrý, jako já lištičku mám ráda, ale moje jsou moc drahý. No tak ten je cute, oh, mimináček, pipináček, tak ten je rostomilý, oh. Cutie. Ty za to čel já a měla by se vybrat, tak padne bílá. Jo. A ty seš rozhodlá, takže... Bane, jako já bych... Kdyby jako za mazlíčka upřímně tolik dávat nechci zase, jo. Já se tě nedělám. Takže lištičku teda hnědou. Taky máme koupenou, výbordelně. Stěžuj si. O, dobrý den, taky tady na... Jo, zdís. Je krásný. Jo, díží, tak mu běž. Ty fleku molím, já mám jako, jo asi jak to běží, jo děti mangote. Ona tak jako popajdává spíš, tak to je cute. Ježišmane, tak to já jsem spokojená, já mám lištičku. Takže já si myslím, že pro dnešek už dobrý, že jsme si vylosovali tři věci. Každý mu padl něco jiného, což je hustý, akorát lituju Lukyho, že mu padly dva koně. Ale já jsem jako za dnešek spokojená, jako já jsem čekala, jako když nevíte, co se starkoinama, tak si možná zkusit to kolo štěstí, jako je to takový lepší, než jako myslet a přemýšlet nad tím, jako co si koupit.
uděláme ještě jedno video. Jo, to musíme. Musíme zapomenout tam na hlavní koně. Takže takhle, jak já se sama rozloučím, já doufám, že se nám video aspoň trošku líbilo. Já to bylo sem, dál nás to bavilo, protože random nakupování je prostě zábavný. A když já se přemýšlím, proč ty máš vidět hvězdičku na stejném typu koní a já ne, to je mi fakt zajímalo, jestli jako lifetime už nemusím hvězdičku nebo já nevím. No, já jsem to taky často nevím. Dobrý, no, tak my se sama loučíme a uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že to bude zase nějaký kolo štěstí, abych utratila všechny starcoiny. Ach jo, no a mě zbylo 11 942. Mě zbylo 210. Tak je dobrý číslo. Jo. Dobrý den, to jsou 3 čísla a ne 4. Tak jo, tak se mějte hezky, buďte na sebe opět, jak říkám při svých videích, buďte na sebe opatrný a pa pa.